od roku 1966 svrhlo letectvo Spojených států amerických v Indočíně více než 3,5krát víc výbušnin než za druhé světové války na všech bojištích světa. Toto množství odpovídá účinku 1 000 hirošimských atomových bomb. Počet padlých obyvatel Indočíny se odhaduje na 1,5 až 2 miliony obyvatel. Spojené státy připouštějí, že třetina zraněných a usmrcených v této válce byly děti do 13 let. Válka však také ukázala, že země, jejíž lid je odhodlán nekapitulovat, je nepřemožitelná. 27. ledna 1973 byly v Paříži podepsány dohody o míru ve Vietnamu. Dohody, které jsou velkou nadějí pro lid tak těžce zkoušené země. To jsou obrázky ze Suezu. Dnes už téměř mrtvého města na jižním břehu známého průplavu. Je to jiné, velmi nebezpečné ohnisko války, ve které se Arabové také rozhodli nekapitulovat. Izrael ignoruje i poslední usnesení Organizace spojených národů a tím velmi komplikuje už tak dost složitou otázku míru v této oblasti světa. V severním Irsku bylo v polovině února už více než 700 mrtvých. Kdo nakonec pochopí, že sociální zvůlí protestantské většiny, intervencí britské armády, bezprávím a fanatismem trpí nejvíc právě tyhle děti? V západním Berlíně a ve Spolkové republice se cizímu dělníkovi, Turkovi, Řekovi, Jugoslávci nebo Španělovi říká Gastarbeiter, dělník, host. To, co teď vidíte, svědčí jen velmi málo o čistém svědomí hostitele, totiž majitele domu, který se snaží zabránit filmovým reportérům v natáčení záběrů, které odhalují pravý stav věcí. Pan domácí žádá totiž za jedno mizerné lůžko 150 marek měsíčně. V podobném prostředí, doslova v getu Turků v Kreuzbergu, bydlí na 30 000 osob. A tento pán je majitelem více než 30 takových hostitelských domů v západním Berlíně. Podívali jsme se do vagonky Tatra ve Studénce. Ve spolupráci s národním podnikem MES Vsetín tady vyrobili prototyp elektrického motorového vlaku EMV3, který má několik předností. Například tiší chod hnacího agregátu, nebo to, že topení i větrání v prostoru pro cestující udržuje rovnoměrnou a příjemnou teplotu ve všech vozech. Prototyp elektrického vlaku, který dosahuje rychlosti 110 km v hodině, je určen pro tratě meziměstského provozu napájené stejnosměrným proudem. Před historickým výročím vítězství našeho pracujícího lidu se v Praze konala vědecká konference s mezinárodní účastí o významu února 1948, uspořádaná Ústavem marxismu-leninismu Ústředního výboru Komunistické strany Československa. Únorové události zaujímají významné místo v novodobých dějinách našich zemí i v historii mezinárodního dělnického hnutí. Svědčí o tom, že cestou socialismu se mohou dát i průmyslově vyspělé země. Řadní síni pražského krematoria se rozloučili nejvyšší straničtí a státní představitelé
se zesnulým soudruhem Václavem Svobodou, členem ústředního výboru Komunistické strany Československa, tajemníkem a členem sekretariátu ústředního výboru, předsedou Komise pro zemědělství a výživu a poslancem České národní rady. Obrazy významného italského malíře Renata Guttusa na výstavě v Praze viděli loni také návštěvníci v Moskvě a Leningradě, kde byly instalovány jako podsta čestnému členu Akademie umění Sovětského svazu a laureátu Leninovy ceny za upevnění míru mezi národy. Ve svém díle vede malíř neustálý dialog se svou dobou, se realitou věcí a dějů, se svými diváky. Desátistupňovými mrazy se s ulicemi Norilska na Tajmiru v Sovětském svazu loučí polární zima. Před 50 lety bydlela v této dřevěnici geologická expedice. Co tady našla, bylo překvapující. Půda byla složená z 25 různých kovů, mědi, kobaltu, niklu, až po stříbro a zlato. V krátkém čase tady vznikl metalurgický kombinát a velkoměsto Norilsk, vybudované na věčně zamrzlé půdě. Tvrdé životní podmínky podstatně nezmenšily možnosti bohatého života obyvatel. O tom svědčí i tyhle záběry. Životu se hlásí i nejmladší generace, narozená na 69. stupni severní šířky. V rakouském Kitzbühelu sněžilo. V pravou chvíli, protože jinak by musel být odvolán mezinárodní závod ve slalomu. A přece jen nevhod, protože ESA slalomové dráhy počítala se zcela jinými podmínkami. Neočekávaný koberec prašanu vyváděl závodníky doslova z konceptu. Výjimkou byl jen Jean-Noël Ogier z Francie s číslem 15, mistr světa ve slalomu z roku 1970. Vynikající jízdou dokázal, že se s ním musí znovu počítat. Vítězil s převahou před Italem Tönnym a Polákem Bachledou. Nakonec se vyčasilo, ale na svazích přikloněných ke slunci se objevila řada holých míst ve sjezdové dráze a tak se po zledovatělé trati řítili závodníci rychlostí kolem 100 km. Není divu, že časté pády pohřbily naděje na umístění celé řady favoritů, především Rakušanů. Car Roland Colomben s číslem 4 a jeho krajané Rusy a Rů však i tady dokázali, že v této sezóně vyhrávají všechno, co se vyhrát dá. Zvítězil Roland Colomben. A po jednom z favoritů, jak uvidíte, zůstala doslova jen díra v plotě.